další videa. Boris, je to furt zaplý. Tak. Tak jo, já jsem ten Vova, co jsem teď říkal, a dneska se tu společně s pan Lup Marek. Pan Lup Selling Girl! Tady je? Já už je Davy. Jak se máte? Oh no! Co to za kurva? Tak jo, jdem na to! Teď budem dělat co? Art challenge nebo? Ne, teď ty mě dneska učíš parkour. Tak jo, dneska toho Marka Sellingera budu učit parkour. Sice v tom nejsem tak dobrý, ale tak proč bych se ale to nedatočil. Ale jsi lepší než tady, protože tady je taková bůzna, že urazil toho malého kluka. To, jsme taky malí kluci, takže urazil i nás. Co? Jestli mám pravdu, napište to do Borisových komentářů. A dávejte na Borisovo a moje video like. A tak jasně? Jo. Tak jo. Hele, dejte mu na tom Markovi se Engorovi univerzice. Já Janubovský je celé, ale teď ho musím donutit, aby byl lepší než předtím, že jo? Tak budu lepší. Budeš to natáčet ty videa. Aspoň. Ale nedělej tak blbý jako předtím, ano? No. Tak nic. Jdem na to. První demarek. Marku, pojď. Řekni mi, co mám udělat. Tady to, co umíš, tak pojď. What the fuck is this? Co to je? No tak jo, teď jdu já. A teď jde Boris, který mi to ukáže, protože já tam hodil držku, tak pojď Borisy. Já udělám lepší verzi. To nebude moc stejný, ale bude to lepší než tamto. Bum. Bum, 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 bum. Bum. Já, mě něco strčilo do zadku. Pojď, jak se to dělá? What the fuck? Oh my god! LOL! Teď jde Boris a uvidíme, jestli to půjde jemu. A, ale mě to nešlo, tak pojď. Tak jdi. Ty náš orangutane. Pačunka. Kozy. Jde ještě jednou. A hodinu později. Bylo to nebyla hodina. Borisy, co jsi udělal? To bylo toho ani nebyla hodina, to bylo pár vteřin. Tak jo. Tak. Au. Já ti to možná beru tu kameru a už nesnad. Lidi, teď Marek jde udělat hasičáka z tohohle šmejdění. Hej, koukej, co jsi to... udělal s tou prlehkou, koukej, co jsi udělal butterfly. Oh yeah! Tak pojď. Pojď. Já koňky na prdele, ty vole, co to je za pičovinu? Pardon, že jsem zprostel, co to je? Lidi, viděl jsem to rychlost? To jsme dobrý, že jo? Jo, tak jsme byli na speedování. Takhle jsme dělali parku. Protože do nás udeřil blesk. Oh yeah! A to bylo, se vyplatí. Kupujte energiťáky, jako i tady to. Co jsem teď zašla? To je úplně kvalita. Marku, rozevři to, aby viděl, co je to za značku. Koukejte, jak jsem silný. Oh yeah.
super síla. Budeš si? Tak. Já hned to zamáčknu a zkusíme, jestli to uděláš ty. Tak jo. Čekaj. Vidíte? Boris ho nevypil. Jo, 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 ale dal to. Dobré. Hele, ten Speed Star, nějaká sračka. Koukejte na to. To nejde. Pupujte. To je to blbost, velká. Jaký? To je blbost, to nevidíš. Blbost, help. Co to zase je, bouchu? Co to je za sračky? Ty seš jako parkourista? Kamery! Tak jo, tohle... Hajja! Hajja! A to je nespoň! Tak jo, lidi, já jsem se nevím, to bylo, proč je všechno? Jo. Doufám, že se mi tohle video líbilo. A dnes budu teda hodně lajku, hodně odběratu. Dneska jsem tady byl s Markem. Marek Seliger. Kupujte za 1 000 000 korun. Oh yeah, tady Marek Seliger dělal blbosti. Hm, ham, ham, ham.